nejrychlejší cestu. Jedete právě tou nejrychlejší cestou. Julie? Olivere, za chvíli je tu Novotný, kde vězí? Trčím tu v prázdninový zácpě. Feldman už přišel? Ne, zatím. Řekni, že dorazím. Co pak ty si zácpu nechytnul? Ne, já jsem letěl. No, myslím, že za chvilku to začne. Radši jdu dovnitř. Hoď sebou, jo? No tak na to šlápni. Jo, jo, ty mě taky. Sakra. Mami, ahoj. Teď nemůžu, právě řídím. Ale zrovna jsem ti chtěl napsat. Jo, jo, jen jsem chtěla vědět, kdy přijedeš. Nestihnu to. Mám práci. Jak to? Vždyť je dneska volno. No, pro mě ne. No, prosím tě, co pak nevyděláváš dost? Dost na co? Co? Nic. Upekla jsem ti cheesecake. Tak jo, mami, zkusím se stavit v neděli. Myslíš, že ten koláč vydrží? Povídám, že jsem ti upekla cheesecake. Jo, já jsem tě slyšel, ale ptám se, jestli ten koláč vydrží. Teď se jsme ztratil. Už musím jet. Schovej mi kousek toho koláče, jo? Kruci! Myslíš vážně, Cosimo? To myslíš vážně? Co se stalo? Mám na přihrádce na rukavice skvrnu od laku na nehty. Koukni. Co? To vážně? Prosím tě, a kvůli tomu mě budíš? To si děláš legraci? Nejde to dolů. Bože, odlakovač to sundá. Sakra! Odlakovačem to jenom rozpatlám. Ale motor to snad nezastaví, ne? Tohle není moc vtipný. Až přijedeš, tak já tě to odlakovačem sundám. Ne, ne, žádnej odlakovač. Olivere, Feldman je tu za 10 minut. Ptají se, jestli můžou začít bez tebe. V žádném případě. Dobře, jak dlouho ještě? Řekni 10 minut. Zlaté rybky. Thank you.
Doktor říkal, abych na tebe radši nesahala. A taky říkal, že o pár obratlů víš a nepohnul bys ani rukama. V podstatě jsi měl štěstí. Odcházím do Singapuru. V HSBC hledají pár. Víš, že tam jsem vždycky chtěla. A řekla bych, že tady toho teď stejně moc nezmůžu. Ne? Já... Říkal jsi něco? Zhasni. Zvadni? Zhasni světlo. Dobře. Měj se, Olivere. Většina autobusů už má dnes elektrickou plošinu, nebo aspoň hodně. Ale přesto ne všechny. Existují nejrůznější systémy a právě proto je důležitá komunikace s řidičem. Tak to natrénujeme. Já budu ten řidič a Olivere třeba vy. Ano? Musíte mi dát najevo, jestli chcete jet se mnou, nebo jiným busem. Aha, dobře. Tak jo. Já pojedu až dalším. No, v rámci tréninku. Mi řekněte, že chcete jet se mnou. Jedu s vámi. Teď přemýšlejte. Já vás neslyším. Dveře jsou zavřené, kolem hluk, zvonění mobilů. Ano, Julie? No a sehnal jsi ho? Jo, počkej, zapnu si notebook. Olivere. Díky, vezmu si taxi. Ne, tu mluvím s někým tady. Olivere! Počkej. Já nechápu, jak si to představujete, vždyť jste měl nehodu. Ale pracovat už můžu, pane Feldmane. Opravdu, věřte mi. Myslím, že teď byste se měl soustředit na svou novou životní situaci. Nejprve, abych řekl, se s tím zžít. Ale jak to mám udělat, pane Feldmane? To mám koukat z okna a být nešťastný? Už můžu a chci zase pracovat. Jestli ti můžem nějak pomoct, stačí 3 měsíce jste tu nebyl. Kovalčík je pro nás příliš důležitý, než abych jeho portfolio svěřil vám. I ostatní vaše portfolia převezme Julius. No a proč? Smlouva vám tu za měsíc končí a... Pane Feldmane? Haló? Haló, pane Feldmane? Pane Feldmane? Slyšíte mě? Měli bychom si promluvit. Ne, Olivere, musíme si promluvit. Proč ležíte na stole? Kapky do nosu se musí vstřebat. Zase jste nedokončil další sezónu. Paní Číčová, Čéčová. Já... Co? Jsem Čéčová. Cečová. Čéčová. Cíčová. Čéčová. Paní, zdejší internetové připojení je vážně fraška. Máte jednolůžkový pokoj, tak si nestěžujte. Pro mě je internet důležitý, takhle se nedá důležitý, pracovat. Důležitý. Důležitá je vaše terapie. Na to teď musíte myslet a ne na počítač. Za 7 týdnů jste venku, pak si dělejte, co chcete. Jak se vám 7 týdnů obejít bez internetu? Na svou terapii. Máte vy vůbec tušení, co já dělám? Zdejší Wi-Fi je náš nejmenší problém. Už víc jak rok nám nefunguje výtah. Kuchyně má na porci k dispozici jen 2,10 €. Poslední společný výlet byl o Vánocích 2016 na prohlídku městské čističky. 3 měsíce jste ochrnutý a ze všeho nejvíc vás trápí Wi-Fi. Klidně bych si připlatil. Vy nemáte postižené jen nohy. Tohle není hotel, tohle je léčebna. Teď se běžte najíst. Co je dneska k obědu? Rybí frikadelky. Ale rybu jsme měli včera. Říkala jste, že máme recyklovat rybí. Dávejte pozor. Smím si přisednout?
Ano, ovšem. No, to byl vtip. O, jo, pardon. Taky. Máš handicap? Ne, já tu pracuju už 2 týdny. Jo, vážně? Tak to jsi teda doktorka. Ne, já jsem pečovatelka, tamhle té skupiny. A, těch jak... Jo, těch jak... Co to kreslíš? A, no, to je pro skupinu, ty pastelky jsou moc špičatý. Mohly by se zranit. A na to je nějaká škola, nebo... Ano, je na to škola, studovala jsem speciální pedagogiku. Jo, a teď objevuju, jak vypadá teorie v praxi. A budoucnost? Jak to myslíš? No, jak vidíš svou budoucnost? Co, jaký je tvůj kariérní cíl, nebo... No, skládat pucle zmrzáky asi nebude tvůj životní sen. Jo, je to můj sen. A mimochodem říká se jim handicapovaní. A ty? Já sem chodím jen na oběd, protože tu dělají ty nejlepší frikadelky. Ne, jsem tu na rehabilitaci. Já jsem Oliver. Laura. Kousek odtud je prý skvělý podnik. Yakitori. Jo, yakitori. Dělají tam japonský jídlo na grilu. Mají i vegetariánský, jestli... No, mohli bychom tam o víkendu zajít, kdybys... Zvutě, jasně. Já to zatáhnu. No, víš, jenže o víkendu bohužel nemůžu. Já mám... V pořádku. Totiž... Já chápu. No, každopádně bylo fajn tě poznat. Tak jo. Hodně štěstí. Jo, díky. Tobě taky. Doktor říkal, že musíme hlídat podkolení jamky, aby se tam nevytvořily faldíky. Mami, je to pečovatel, ne doktor. No, to je jedno. Hlavně tam nesmí vzniknout, doděláš jo. To? Žádné otlačeniny. Já vím. Výborně. Nezajdem si do bufetu na kafe? Ne, to radši ne. Zdejší kafe se nedá pít. Ne. Dobrý den. Prosila bych jednu normální černou kávu. Pro mě jedno espresso macchiato, díky. Hned to bude. Děkuji. Třeba tady? Vymyslel. Oli, já... Něco jsem ti přinesla. Jak to máte? Prosím tě, nezlob se. Ale když už jsem to koupila... No ne, to snad ne. Vždyť o nic nejde. Proč si každý myslí, že to je můj největší problém? Říkali mi, že jsi teď ve fázi negace. A taky říkali, že děti mít můžeš. Nechceš se na ní aspoň podívat. Vaši káva. Proč pro vás jsou ty lavice přišroubovaný k zemi? Oli... Já... Objednal jsem si espresso macchiato, tohle je latte. Oli, v pořádku. Jo, mami, jo, naprosto, díky. Ale musím do práce, musím zpátky, mám jednání. Díky za kafe. Pan Feldman říkal, že jste měl nehodu a že ze zdravotních důvodů budete... Ne, to bude asi nějaký omyl. Dobře, takže jste neměl nehodu. Ne. Teda jo, takovou malou, ale klidně můžeme začít. No tak bychom si nejprve měli promluvit o naší spolupráci a téhle smlouvě. Pane Kovalčíku? Už mě slyšíte? Pane Kovalčíku, jste tam ještě? Jo, teď už je to lepší, ne? A co teď, pane Kovalčíku? Zvolíme tak, aby odpovídal osobnosti toho, komu ho chceme věnovat. Můžeme ho třeba zavěsit na drobný řetízek, jak budete chtít. Stačí pouze vybrat řetízek, ale tenhle je krásný. Podívejte, Miri a já jsme každá naprosto jiná. Právě proto jsem se záměrně postavila vedle ní.
protože ve výsledku je úplně jedno, jestli máte na sobě něco růžového, nebo modrého, nebo bílého, nebo černého, nebo šedivého, nebo oranžového. Je to naprosto jedno. Podstatné je, abychom hodně zvolili kombinaci, která se nám líbí a... Nevypínej to. Jak nevypínej? Teď přece máme sezení, co zavedla Laura. Tohle si vyřiď s ní. Rejmene. Tak pojď, máme zlaté rybky. Rejmene. Pereme. Oh, ne, Rejmene, co to děláš? Pereme. Tohle přece není na praní. Bože, jak to vypadáš? Úsměv, žádný stres, jo? Rejmene, tohle je toaleta. Ano? Co pak děláme na toaletě? Pereme. To je... ne. Tak jo, umyj si ruce. Umyj si ruce. A... řekl jsi to i Magdě? Tak. Magdo, čekáme. Jo, promiň, Eddie, ale volala tvoje máma, že jí máš přijít namasírovat záda. Mrcha nacistická. Eddie. No co, tak je slepá. Já to slyšela. No a, ty násesko. Tak bude něco? Dobré ráno, Magdo. Dobrý. Dohodli jsme se přece, že jednou týdně máme zlaté rybky. Já doufala, že zapomeneš. Ne, a ano. Napadlo mě, že odpoledne bychom spolu mohli něco podniknout. Nemáte chuť třeba si něco uvařit? Jo. Ano? A jo. Čau, Siri. Za hodinu mě vzbuď, jo? Budík je nastavený. Kdo z vás například ví, jak se dělá polenta? Franci, jo. Koník. Já chci jezdit na koní. V žádném případě. Ano, Franci, to je velmi, velmi pěkný nápad. Ale nejprve to musím projednat s paní Čečovou, ale skvělý nápad. Rejmene, na co bys měl třeba chuť ty, pověz. Hopla. Nezlob se. Čuky, čuky, kdo? Zítra přijde, kdo? Přijde, kdo? Přijde, kdo? Paní Šmicová, jo. Nemusíme zrovna vařit. Klidně můžeme dělat něco jiného. Já chci ale koně. Úsměv, žádný stres. Tady je signál. Pane Kovalčíku, co se to děje? Teď mě slyšíte? Ano, už vás slyším. Jo, teď je to lepší? To jsem rád. Teď jsem totiž ve své kanceláři. Mluvil jste o naší schůzce, viďte? Velmi důležitá. No tak počkat. Našim klientům zásadně doporučujeme schůzku na konci čtvrtého kvartálu. Mám dojem, že po vás někdo něco chce. To je tvůj táta? A jo, to je naše uklízecí četa. Vypereme, jo? Uklidíme, jo? Je v domově důchodců. Prosím. Pane Kovalčiku, teď je spojení zase hele slabé. Ale já vás slyším docela... Pane Kovalčíku, já se vám ozvu zítra ráno s kompletní finanční strategií podloženou grafy. Co říkáte? To bude nejlepší. Dobře, tak zítra. Franci, pojď si se vyhledej mene. Vy jste se zbláznili? Jo. Co tu děláte? No prosím tě, co ty tu děláš? Nic, pracuju. Klidně pokračujte s těmi hloupostmi. To, co dělám, je důležité. Nemůžeš tam vtrhnout a odstrčit Rainmana. Rainmana? Toho, co jsi odstrkoval. Jmenuje se Rainman? No ne, jmenuje se Rainer, ale my mu tak říkáme. Má ten film rád, o to nejde. No tak já půjdu někam jinam. A ještě něco. Taky jsem ti jenom chtěla říct, že s tvým handicapem tohle vůbec nijak nesouvisí. Co? No, to, že jsem s tebou nechtěla jít do Yakitori. Yakitori, ale to je fuk. Ne, myslím to vážně. S vozíčkem já problém nemám. Dobře. Tak s čím? Neber to osobně, ale prostě nejsi můj typ. A jaký jsem jako typ? Nějakej bankéř? Já nejsem bankéř, já jsem portfolio manažer. Aha, jo, v tom je rozdíl. Co je to prosím tě za práci? Bohatý dělat bohatšími? Prosím, tohle si klidně nech, tohle dobře znám. No tak super. Jo, super. Okamžik, prosím, musím k oknu. Pane, overáte? Okamžik, prosím. Neslyším. Tak. Pane, overáte? Ano, už vás slyším. Výbor.
výborně, pane Overáte. Jo. Teď vás slyším výborně. Jo, taky vás slyším. Mé jméno je Flitch a jsem ano? z Curišské banky. Ano. Volám vám ohledně vaší bezpečnostní schránky. Ano. Na žádost finančního úřadu jsme museli odeslat hlášení, že v našem ano. bankovním trezoru máte 3 roky pronajatou bezpečnostní schránku. Jo. Při podezření na daňový únik jsme totiž povinni... Jak to? A proč? Kdo si to vyžádal? To vám bohužel nemohu sdělit. Při podezření na nějaký daňový únik jsme totiž povinni spolupracovat. A kdy přišla ta žádost? Hlášení jsme poslali dnešního dne dopoledne. Při podezření na daňový... Pane Fliči, mohl bych vám zavolat později? Děkuji. Samozřejmě. Olivere? Julie, nevím, kde teď jsi, ale musíme i hned do Curychu. Moje banka mi... Teď nemůžu. Jaký teď nemůžu? Co pak nechápeš, co máme za problém? Julie! Po telefonu ne. No, chtěl jsem vzít cestou nějaký kytky, ale pak nebyl jsem si jistý. Co? Jestli se to hodí. Protože ty vlastně nejsi nemocný. Jo, ne, dobrý. Proč jsi nechtěl mluvit po telefonu? No proč? Olivere, jsem v hajzlu. Jsem totálně v hajzlu. Já vím, že jsi měl nehodu a tak, ale... Já jsem v hajzlu. A proč? Na hranicích mě chytili. Dokonce jsem si půjčil auto jednoho stážisty. Perfektní krytí. A sehrál jsem to fakt úžasně. Jenže oni prolezli každý milimetr. Měl jsem u sebe 200 tisíc. A sakra. Víš, že existují psi cvičený na prachy? Dobře. Takže co teď? Vědí všechno. Vědí o mým kontu v Curychu, že jsem si ho založil před 3 lety, vědí i o mý bezpečnostní schránce. Ale kdo? No přece finančák. Obrátili se na mou banku, ukázali jim soudní příkaz a nechali si otevřít bezpečnostní schránku. Jenom tak. 700 tisíc, fuč. V tau. Za 2 dny jdu k soudu. Jsi tady autem? A čím jiným? Musíme do Curychu, vybrat moji schránku. Co pak mě neposloucháš, mají psi, co vyčmuchaj prachy? Julie, teď mi volal Flitch. Kdo? Přece Flitch z banky, i o mojí schránce už vědí. Můžou se tam objevit za chvíli. Co vnímáš? Hotovost. 1-2. 1-2? Já tě přišel varovat. Jak si to zařídíš, to už je tvoje věc. Ty jsi mě chtěl varovat? Kdybych ti nezavolal, ani by ses mi neozval. Do Curychu jsou to sotva 2 hodinky. Sakra, Julie, sám to nezvládnu. Jak mám propašovat 1 200 000 táců? Podej dodatečný přiznání. Na to je pozdě. Navíc ty prachy potřebuju. Víš, jak drahý je život bez nohou? Už jenom tenhle krám, na kterým sedím. S nohama seženeš v IKEA židli za 15 eur. Bez nohou zaplatíš 1200, protože je speciálně designovaná pro zadek, který nic necítí. Ale třeba bys mohl... Co? No, napadlo mě, že bychom mohli nacpat ty prachy do kondomu a schovat vzadu, tam, kde sedíš. Do kondomu se v pohodě vejde 55 stovek. To máš 25 táců to jedna jízda. To si mám ty prachy nacpat do zadku? Díleři koksu to tak dělají běžně. Není to tak špatný nápad. A psi neucejtěj, co máš v sobě. A navíc o tom ani nebudeš vědět. Hele, víš co? Díky, že se stavil. Olivere... Sám jsem v hajzlu, sakra. Jo, já vím. Kruci. Můžou na tenhle záchod normální lidi? Olivere. Lauro. Já... Hledám zesilovač Wi-Fi. Nevíš, kde bych ho sehnal? To nevím, ale řekla bych spíš, že se koukni do Elektra. Jo, jasně. Taky si myslím. Tak jo. Olivere? Ano? Kdybys chtěl, můžeš pracovat v naší klubovně. Jako, jestli máš problém s Wi-Fi a tedy pokud nebudeš rušit. Ale zkusit to můžeme. Díky, to je moc milý.
Tak jo. Měj se. Děkuji. Promiňte. Udělala jsem něco? Ne, někdy to zlobí, jenom klidně běžte. Dobře. Východ je vlevo. Dobře. Kdybyste potřebovala, klidně si řekněte. Ne, díky. Tak, tady je naspět. Tohle je online banking, ale pro akcie, ne? Mhm. Jo. Já se v internetu taky vyznám. Jedu online dost věcí. Hmm. Online poker. Bitcoin. Znáš Bitcoin? Hmm. Jedu v Bitcoinu. Nesmíš se bát. S čím tady je? Ten nic nevnímá. Proč má tu přilbu? Je to autista. A má nějaký zvláštní schopnosti, nebo tak? To já nevím. No prostě je to autista. Tak pojďte dál. Tam vzadu. Tak, moji milí. No, něco jsem vymyslela. Naše skupina se jmenuje Zlaté rybky. A tak mě napadlo, že bychom si mohli pořídit zvířátko. Já chci klid. A kdo pak z vás uhodne, co se tady pod tím skrývá? Kuň. Ne, Franci, kuň by tady byl nebezpečný. Rainmane, ty máš nějaký nápad? Jo. Jo? Tak povídej. Je to tam. Tak já vám to prozradím a je to... Zlatá rybka! Ryba není zvíře. Je, ovšem, že je, Franci, a můžeme si tu rybku pojmenovat. Goldy. Dobře, Goldy. A aby Goldy byla velká a silná, musíme jí každý den tímhle nakrmit. Víte, že při dobré péči se rybka může dožít až 30 let. Vybereme, jo. Uklidíme. Ne, Rejmene, ne. Vybereme. Uklidíme. Přesně tohle jsem myslel. Dávat sem něco takovýho. Bože. Žádný stres? Rainmane, tohle není na žádný praní. Stres? Ne, no, žádný stres. Jenom si pamatuju, že tohle se rybce nemůže je dělat. Žádný stres. Nejspíš se tam někde schovala. Ne, žádný není. Stres. Ovšem, že tam je. To jsou nápady, pane Bože. Kruci. Ne! Goldy? Oh, pojď sem, chudinko, pojď ke mně. Žádný stres? Sakra. Žádný stres? Usměv? Usměv? Rainmane, v pořádku, žádný stres. Goldy! Ano, všechno je v pořádku. Tohle nejde, potřebuje žádný uvolnit. Žádný stres. Bylo toho na něj moc. Ale ne. Kolikrát jsem ti říkal, tohle sem netahej. Takový jsou a takový budou. Stáhla jsi z písničku? Je to autista. Žádná jiná ho neuklidní než tahle. Na Coldplay můžeš zapomenout. Ale ne. Goldy. Slyšíš mě? Franci, co to děláš? Goldy. Laura. Fakt perfektní nápad. Goldy, slyšíš mě? Skvělý. Goldy. Skvělý. Franci, Goldy. Prosím tě, nech toho. Super. Děláš tohle často? Tohle? Jo. Jenom večera přes den. Myslím to u té pokladny. Nevím, co myslíš. Nekouknou ti do tašky? Handicap má svý výhody. Můžu se tě na něco zeptat? Co tady vlastně děláš? Chci říct mezi těmi... No, jo. Ty se o sebe dokážeš postarat, ne? O co ti jde? Ty jsi z reality show? Na, napiš se. Tak na handicap.
Na handicap. Na velbloudech? Jako terapie. Tedy jo, taky se na těch velbloudech jezdí, ale čistě z terapeutických důvodů. No, vlastně mě na ten nápad přivedla Franci. Víte, ona miluje zvířata. Já myslela, že jen koně. Jo, jo, taky. Ale, no, vlastně, velbloudi jsou lepší než koně. Jsou mnohem moudřejší a taky klidnější. Jo, všechno je to v tom prospektu. Nechápejte mě špatně, Olivere, je od vás velkoryse, že to chcete sponzorovat, ale proč zrovna do Švýcarska? Protože tady velbloudí terapie není. Kromě toho, Safira je v tomhle oboru naprostá špička. Safira je velbloud? Mm-hmm. Ne, Safira je terapeutka. Ona se na tyhle, tedy na lidi s handicapem, specializuje. To je taky v prospektu. No, bude to stát spoustu peněz. Jo, ale o to nejde. Víte, já... Jak bych to řekl? Tahle skupina Zlaté rybky mi umožnila připojit se k ním na jejich Wi-Fi signál a jsou tak srdeční. Chtěl bych jim to vrátit, paní Céčová. 8 let. Každý rok píšu žádost o příspěvek a každý rok nám to zamítnou a pak si postavějí muzeum pruských polívkových talířů za 100 milionů. Jste dobrý člověk, Olivere. Jo? Vemte je na velbloudy. Díky. Díky, paní Cečová. A řekněte to Lauře, bude mít radost. Ahoj. Stalo se něco? Možná bych se měla zpátky vrátit do Burger Kingu. Ty jsi dělala v Burger Kingu? Zdaleka to nebyl takový stres. Na nejvyšší vrcholy lanovka nevede. Reinhold Messner. Jednou jsme ho měli na motivačním semináři. Můj šéf je jeho velký fanda a tak ho pozval. No a měl pěkně zmrzačený nohy. Teda ne můj šéf, Messner. Jo, měl omrzliny. Museli mu amputovat 7 prstů a on přesto dokázal ty obrovský... Olivere, prosím tě, mohl bys nemluvit? Laura, vlastně jsem přišel... Nesu dobrou zprávu. Chce někdo jabko? Díky. Já děkuji. Franci, můžeš jít sem? Tam sedí bych. Já to umím. To je fajn, tak vylez. Rychlý auto, jo? Tak půjdeš ven. Magdo? Připoutat. Ne, nepřipoutat. Ovšem, že připoutat. Ne, to rozmačká Goldy. O Goldy si starost nedělej, ano, ta je teď naložená v lipu. Franci, já ti na tu tvou Goldy dám pozor. Eddie, slyšela jsem, že si svou mámu nechal kvůli mladší. Přijeste do cíle za 2:13. Já chci Fantu. Žádnou Fantu. Vždycky, když piješ Fantu, musíme potom stavět. Žádnou Fantu. Ale já ji chci. Ne. Jo. Ne. Jo. Povídám, že ne. Já chci Fantu. Fantu nedostaneš. Koukněte, někde tam na nás čeká Safira. Páni, to bude super. Safira, to je ten velbloud? Ne, Safira je terapeutka. Je rychlý, jo? Já to umím. Vítám vás.
Ty budeš asi ten mecenáš, Oliver. Šlechetný princ, o kterým mluvila Laura. Ale, to zas ne. Moc mě těší, já jsem Eddie Packe, pečovatel. Vítej. Neplatíš daně? Nebo si přepad banku? Banku? Ne, ne. Safiro, je tady pitná voda? Olivera, ta ženská je divná. Cvaklá. Franci, můžeš jet na Alim. Velbloudy nesnáš. To se ta cesta vyplatila. Magdo, chceš jít na velbloudovi jako první? No, ne, ne, ne. Já to umím, jo? A skvělé, Raimene. Vidíš, Franci, Ali je hodný. Já chci ale koně. Je to můj kamarád, jo? Na, Franci, můžeš ho nakrmit. Chléba má rád. Nelíbí se mi. Franci, neutíkej! Franci, neboj se! Franci, zůstaň stát! Zastav se! Franci, neboj se! Zůstaň stát! Bože, kdy už konečně vypadnou. Nepotřebujete něco? Nic nepotřebujeme, nedělej si starost. Tamhle vzadu je mátový čaj. Pravá marocká máta, ochutnejte, my pojedeme k svatému pramenu. Asi tak za hodinu jsme zpátky. Tak už jsou pryč. Jedem. Jedem. Je to složitější, než jsem myslel. Nadávat můžeš cestou, dělej, pospěš si, máme jen hodinu. Olivere, 500 by byla fér. Jak to myslíš? Domluvili jsme se na 300. A řekl jsem ti, aby si oblíknul něco slušného. A co si mám oblíknout? Cokoliv, něco přes břicho. Tak víš co? Buď mi dáš 500, nebo nejedu. To je 30násobek hodinový mzdy. Jo, tak řekni Lauře, ta tě odveze. Bože, no tak jo. Dostaneš 500. Dík, Olivere. J'aime le chocolat. Oui, et quoi? Ça t'étonne? J'aime le chocolat. Le chocolat au lait, mais surtout le chocolat noir. Dense, intense, brut, raffiné. Mais pourquoi, pourquoi ça? Pourquoi, pourquoi là? Tu me vois donc pas, je veux rentrer chez moi. Tamhle je vchod. Hej. Dělej. Tak, přilep to. Chápu. Na, nejdřív tvůj podíl. Ale víš co? Ať jsem škodnej.
Na, a teď to přilep. Eddie! Olivere, já chci víc. Jak víc? Nejmíň dvojnásob. Co dvojnásob? Děláš si legraci? Okamžitě mi to dej, ty špekový, budiš k ničemu! A tohle si taky zasloužím. No co uděláš? Pověz mi, co uděláš. Vrať mi peníze! Co uděláš? Jo? Zavoláš policii? Vrať mi mý peníze, pachante! Co uděláš? Mizero! Nic nedostaneš! Dával jsem ty prachy, ty hajzle! Nic nedostaneš! Deset let po vás, kryplech, uklízím hovna. Tohle jsou zasloužený prachy. Teď můžeme lepit. Žádný problém. Už jsou tu. Takže teď úsměv. Sakra, je tu schod. Tak jaký to bylo? Nádherný. Všem se to moc líbilo. Jo. Škoda, že si nemohl jet s námi. Jo, škoda. Je to zvláštní. O velbloudí terapii jsem nikdy neslyšela. No však já to hledal dost dlouho. Jako delfinoterapie s jiným zvířetem. Díky, Eddie, už můžeš jít. Děkuju. Tak jo. Olivere, Safira ale říkala, že na velbloudech mívá i vozíčkáři. Vážně? Jo. To je zajímavý. Jestli chceš, mohla bych se jí zeptat. Ne, díky, dobrý. Ale tam na tom hrbu se sedí docela bezpečně. Mohli bychom tě přivázat? Jo, ale myslím, že vážně nechci. Určitě? Jo, vážně ne. Je tu pěkně. Jo. Moc pěkně. Já... měla bych se ti omluvit. Za co? No, tak... za svoje předsudky a co jsem řekla o tom bankéři. Ne, prosím tě. Jo, bylo to... Ne, Lauro, vážně, nemusíš se omlouvat. Ne. Jo, já vím, že jsem to přehnala. Ne, prosím tě, vážně se nemáš za co omlouvat. Tak jo. Tenhle týden bych možná čas měla. Kdybys chtěl jít na to japonské jídlo. Ale platím si to sama. Tak a mám tě. Pojď si na řadě. No, jsi hodná, Safiro, ale já vážně nechci. To nevadí. Dáme konverzační terapii. S Helmutem. Ne. Pověz Helmutovi, jak se cítíš. Já nevím, vážně? To má efekt? Konverzační terapie s velbloudem, jo? No. Dobře. Helmute, tak já jsem Oliver, je mi fajn. A jsem přesvědčený, no, že všechno bude v pořádku. Helmut říká, že jsi moc napjatý. Aha. Jo, buď prostě sám sebou, já tu nejsem. A teda, Safiro, já vážně nevím, k čemu to bude. Hezky se opři, uvolni se. No, tak já myslím, že to stačí, ne? Co je to? Spodní prádlo s módním potiskem. Pojď, Helmute. Nic jsme neviděli. Pojď. Lauro, já ti to vysvětlím. Ty jsi vážně přepadnul banku. Ne, ne, to je všechno moje. Neukrad jsem to. Dobře, a proč teda? Proč? Si ty peníze lepím na nohy, jo? Jo. No, protože jsem nechtěl, aby ses o tom dozvěděla. O čem? Lauro.
Ty peníze, to jsou moje úspory a měl jsi mě v Curychu. A tak mě napadlo, když jsme tady poblíž, že si něco vyberu. No tak proč jsi to nenechal prostě převést? Černý prachy. Ne, ne. Je to složitý. Jo, špinavý peníze. Poctivě vydělaný. Jo, a jak jsi vydělal tolik? Já spekuloval jsem. Ale no tak prosím, prosím, Lauro, na co se hádat? Vždyť je to tak nádherný výlet. Všem se to počkej tolik chvíli, líbí, slunce svítí. Počkej chvíli, nejsme tady náhodou jen kvůli tomu, abys ty prachy mohl propašovat přes hranice? Chtěl ses za nás schovat? Ne, takhle to není. A jak teda? Teda, tak jo, musím to říct Eddiemu. Eddie o tom ví. Co? Eddie už o tom ví. To má být vtip. Hele, já tě do toho nechtěl zatáhnout. Chtěl jsem tě ochránit. Co? Když nás na hranicích chytěj, půjdu Lauro, sedět. Hlavně jenom klid. Na hranicích nás nebude nikdo kontrolovat. Vážně, no dobře, tak. Víš, co teď uděláme? Zajedeme okamžitě do Curychu, ty tam ty peníze uložíš, ať už je máš Lauro, odkudkoliv, prosím. Ale Lauro, přes hranice prosím, rozhodně nepojedeme. Nás nebude na hranicích nikdo kontrolovat. A bez diskuze, jasný? Co si o mě, pane bože, myslíš? Já jsem taková husa a já se ti omlouvám za svý předsudky. To je absurdní. Sakra. Sakra. Řekne mi někdo, co se tu děje. To někdo umřel nebo co? Aby tady nezačal smrdět. Co? Páni, to je hezký. Taky chci být tak hezká. Hezký kabát, šaty, ponožky, chci být hezká. Tohle není v životě podstatné, Franci. Já to ale chci. Už nejsem malá. Už jsem velká a chci hezký věci. Velkou zatracený parchant smradlavej. Celá ta cesta byla zbytečná. A aby bylo jasno, Eddie, do banky se samozřejmě vrátí i tvůj podíl. Honorář je jen za úspěšný přejezd hranic. Přepadnul si banku? Tvoje máma přepadla banku. Poslyš, nechtěl bys zastavit? Je červená. Franci, je jedno, jak kdo vypadá. Důležité jsou vnitřní hodnoty. Vnitřní hodnota je to, co vychází ze srdce. Chápeš? Srdce máme tady, vlevo. Co z něj vychází, je dobré. Na vnitřní hodnoty kašlu. Chci být hezká. Co se děje? Netuším. Je rychlý. Co se tu děje? Počkejte chvíli, hned jsem zpátky. Bože, tak jo, pojď dolů. Buď chlap a pojď dolů. Jelej! Kruci, pojď dolů! Pojď dolů, parchante, nebo tě! Oliver, sakra. Už musím jít. Řekni těm kryplům, ať se jdou pod nohut. Jo a Magdě řekni, že ji nesnáším.
Můžeš mi spustit rampu? Kde je Laura? To bys měl vědět ty, když běžela za tebou. Zavolej jí. O co tady sakra jde? Sakra. Tak co se stalo? Eddie utekl s prachama. Co? Se všema? Ne, se svým podílem. Kolik? 100 000. 100 000 euro? 100 000 euro? 100 táců? 100 táců? Krucinál, jo. Chci taky 100 táců. Jasně. Ne, ty to nechápeš. Koukej navalit 100 000 euro! Chceš mě vydírat, Magdo? Ne, já ti chci pomoct. He? Zvládnem to i bez Eddieho a Laury, když mi dáš 100 táců, já to zařídím. Skvělý nápad, Magdo. Slepá za volantem přes hranice. Fakt super nápad. Nepitomče, pojede Rain Man. Tak ještě jednou, pravá noha. Jem. Levá noha. Stojka. Magdo, já nevím, jestli je to dobrý nápad. Ticho, klid, teď se musíme soustředit. Rainmane, tohle zvládne. Ne, rychlost dopředu. Jo, dopředu. To je ono, Rainmane. Ty jsi jak řidič Formule 1. Jo, řidič Formule 1. Jo, ale koukej dopředu. To je Laurin mobil? Jo. Haló? Magdo, kde jste? To je Laura. Ahoj. Magdo, kde proboha jste? A kde je autobus? Sedíme v něm. Jo, ale kde je teď? No, neber si to osobně, ale jedeme zpátky. Teď okamžitě zastavte. Zastavovat se nebude. Okamžitě mi dej Eddieho. Eddie? Nejde to. Teď to nejde, protože zrovna řídí. Rainmane řídí. Dej mi. Lauro, promiň, to byl Magdin nápad. Olivere, okamžitě ten vůz zastav. Víš co, sejdem se na hranicích, jo, až budem po všem. Vem si taxi, zatáhnu to. Olivere, já tě zabiju! Jasně, rozumím, měj se. Jsem řidič Formule 1. Jo. Jo, to jsi. Mimochodem, ještě jsme neprojednali Rainmanu v podíl. Co, kdyby něco chtěl, tak by to řekl. Ty chceš propašovat prachy a my máme na hranicích dělat kriply. To něco stojí. On ani neví, co jsou to peníze. Rainmane, kolik stojí láhev vody? Hm? Trochu vody, prosím. Ano, trocha vody. Kolik stojí? 50 euro. Hm? Dobře. A kolik stojí auto? Je rychlý. Rychlý auto. 50 euro. No, takže to by bylo. Co bys chtěl za to, že řídíš autobus, Rainmane? 50 tisíc euro. Já to nechápu. Tak jo, dobře, tak 1000 euro. On říkal 50 000. Ne, on řekl 50 euro a potom to opravil na 1000. Byla tam pauza. 50 000, jo, úsměv, žádný dobře, stres. Dobře, proberem to za hranicemi. A co Franci? Ta se jenom veze. Nemáš na vybranou, Olivere. Franci, kolik bys chtěla? Nechci peníze. Vidíš? Správně. Každý není tak nenažraný jako ty. Chci být hezká. Hezká? Rainmane, levá noha. Ne, já jsem řidič Formule 1. Hezký. A jak ten kabát vypadá? Je moc hezký. A dál? Růžový, děsně růžový. A chlupatý. Jo, ale hlavně růžový. A hezký. Jako Tiffy ze Sezamový ulice. Jo. Jo, já ho ale chci. No tak ho dostane. A ne, co je zase tohle, pro boha? Franci, mohla bys mi pomoct? Dobrý, zezadu. Tady. A vy, nechtěl byste se na tom přiživit i vy? Počkej, Rainmane. Rainmane, pust přece toho Rainmane, pána. Rainmane, tak, počkej. Co? Tak a teď zatáhnu, pořádně. A je to. Já, díky. Přejete si? Jo. Zítra přijde... Kdo? Přijde kdo? Kdo? Paní Šmicová, tady, jo? Tady, já vám to vysvětlím. Dobrý den, chtěli bychom ten kabát z výkladu. Ten růžový, pro Franci, to je tady ta slečna. No, ale to je Agostini. Jak to myslíte, ale? Nijak. Právě jste nám řekl, ale to je Agostini. Co myslíte tím ale? Jen jsem chtěl upozornit na cenu a nevím, jestli máme zrovna vaši velikost. Ty nemáš ponožky.
Navíc to není růžová, ale French Rose. Možná si vyberete v jiném obchodě. Mm-hmm. Jo, Franci, nemá ponožky, má penny loafersky. Jako Elvis ve vězeňském roku ze 57. A víš, proč se jim říká penny loafersky, Franci? Protože je prodávají v penny. Mm-hmm. Říká se jim tak proto, že dřív si lidi do kapsy na nártu strkali penny. Jako pro štěstí. Proto jsou to penny loafersky. A obvykle se nosí bez ponožek. No tak pojď. Utratíme svý peníze jinde. Ne, brzdi, brzdi. Dejte mi chviličku. Podívám se, jestli by si nenašel ten kabát ve vaší velikosti. Hm? No prosím. A velice vám sluší. Je pohodlný? Jo, super. A vlasy takhle dopředu, tak? Hotovo. Páni, jo, fakt super. Jo. Sluší to, co? Jo. Rimene, běž na stranu. Můžeme jít, Franci? A rád bych vám ještě ukázal pár pěkných bod. Smím se zeptat, kam se chystáte? Na oběd. Dobře, a o jakou událost se jedná? To si vezmete tác a na to dostanete brambory a frikadelky a brokolici a tak a omáčku. Já brambory nesnáším. Dobře. A velbloudy taky. Dobře, já vím, co je to oběd, jen jsem chtěl vědět, kde se ten oběd koná. No, v centru. Aha, v centru. Takže větší podnik Urban Chic? Myslí centrum pro handicapované. Franci, mohli bychom už jít? Já chci boty s třpitkama, jako Helen Fischerová, prosím. Máte stanovený finanční limit? Vypadáme snad na finanční problémy. Šampaňské? Jo. To je škoda. Just worry about more important things. The boys are not the middle, always in the middle. It bothers you a little, bothers you a little. What if we be like mommy dad? Můžu si je už nechat? Žádný problém, můžete rovnou k pokladně. Tak jo. Tak, dal byste nám prosím chviličku. A podívej. Na tři se nadzvednu a ty mi stáhneš kalhoty, jo? Raz, dva, tři. Jo, dobrý. Dělej. Co je? A tlačeniny. Sakra. Musíme dát ty peníze někam jinam. Směl bych vám zatím ukázat nějakou kosmetiku? V žádným případě. Jo, já chci make-up. Michy, ruce nahoru. Michy. Michy. Michy, zvedni ruce. Michy, zvedni ty ruce a nech je nahoře. Michy, halo, ruce nahoru. Tak sakra, zahod už ten krám. Nezlob se. Hele, já ti koupím nový, ano? Promiň. Slibuju. Na vrásky neznám nic lepšího. Je to vlastně prostředek na zralou pleť, ale já vždycky říkám, čím dříve si pleť zvykne na zralou kosmetiku, tím platit, lépe. Tak jo, prosím. Výborně. Pojedeme. Rainmane, co to děláš? Dobře. Dělá to 20 900 švýcarských franků, nebo radši v eurech? V eurech. V tom případě je to 17 500 eur. Našminkovanýho tě žádná nebude chtít. Nic mi do toho není, ale nenapadlo vás, že on přítelkyni nechce. Co tě myslíte? No třeba je gay. Magdo, Rain Man je teplej? Je to fuk. Jo, já nevím. Co myslíte vy? Je teplej? To, že jsem gay, ještě neznamená, že to poznám u všech ostatních a zvlášť v dnešní době. Navíc můj gay radar je sice poněkud zarezlý, co žiju v pevném vztahu. Na 70% je váš přítel gay. Měl někdy přítelkyni? Ne. Na 80. Oblíbená píseň? To je Self Control. Laura Branningerová, 90%. Já jsem gay. Na 99. Já jsem gay, jsem dobrý. Beluga, taka, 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 tuka, taka, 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 taka,
tady? Kde? Co tu dělá? Kde? Moje peníze. Magdo, půjč mi svou slepeckou hůl. A model Uniko? Pěkné. Osazené baketovými diamanty. Baketa, jo, baketa. Vždycky jsem toužil mít švýcarský hodinky a zvláště... Kde jsou mý prachy, Eddie? Já tvý prachy nemám! Kde jsou zatraceně ty prachy? Všechno v pořádku? Magdo! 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 Sakra, Magdo, ty potvoro, kousnul jsem se do jazyka. Kde jsou mý prachy, Eddie? Kam jsi sakra strčil moje peníze? Kde jsou ty prachy, parchante? Kde jsou sakra ty prachy? To jsi schoupil za moje prachy, mizero? Jo? Kde jsou mý prachy? Magdo, koukni se mu do kapes. Jasně. Franci, koukni se do tašek. Tady nic. Kde jsou mý prachy, mizero? Nech mý prsty bejt. Hej! Hele, potřebuje tu někdo jo, pomoct? Jo, ty, když okamžitě nezmizíš. Jsem teplý. Koukni mu do slipu, koukni mu do slipu. Hej, Magdo! Magdo! Je to všechno? Je to všechno? Ha? To je všechno? Jo! Teď ho můžeš praštit, jestli chceš. Ráda. Magdo, když mě praštíš, řeknu, co se stalo na vánoční oslavě. Vánoční oslava? Chci to vůbec vědět? Ne, nechceš. Je mrtvej? Sakra, myslím, že to bylo trochu moc, Magdo. Dobrý. Franci, polož mu ucho na srdce. Co? Co, co? Slyšíš něco? Žádné vnitřní zvuky. Tak podej mi jeho ruku. Dobrý, prostě si dal šlofíka, jo? V pořádku. Franci, potřebuju tvou pomoc. To je Bavorsko? Jo. Prosím vás, je možné, že na hranicích budeme muset chvilku počkat, protože tašku mám v jiném autě. V jakém autě? No, peníze mám v jiném autě, ale hned jak budeme na hranicích, tak vám je dám. Nemáte prachy? Mám, jo, ale jinde. Jdeš pořád rovně, ať se děje, co se děje, jo? Jo. Ano? Jo. Zopakuj to. Co se děje? Ne, tu první větu. Já to umím. Hele, na hranici už jen 4 kilometry. Super, super! Lidi, senzace! My jsme ta nejlepší a nejmazanější výprava handicapovaných v historii. Kam se hrabou Avengers? Kam se hrabe A-team? My jsme... B-team. My jsme B-team! Bang! Já jsem B-team. Dobrej. Ne, sakra, ty nejsi dobrý, ty jsi Iron Man. Co povídám, ty jsi mnohem lepší než Iron Man, ty jsi Rain Man, řidič Formule 1. Taky chci něco bejt. Jo, můžeš bejt, co chceš. Co chceš bejt? Wonder Woman? Helen Fisherová. Helen Fisherová? Tak jo. Jo, OK, dojel jsem. Co? Co? Jo. Jak to myslíš? Dojel jsem, proč, jo. Proč to děláš, Magdo, proč to dělá? To, co dělá? Hej, ne, teď ne, Rain Mane, musíš řídit. Co dělá? Rozhor, sakra, Rain Mane, musíš řídit. Musíš se uklidnit. Magdo, musíš řídit. Jeho písničko. Hej Siri, pust Self Control od Laury Brenigenovy. No tak šlápni na to, sakra. Tak ať mě předjedou, v čem je problém? Jsou to postižený. Sakra, no tak koukej! Rainmane pravou, pravou! Self-control! Ne levou, prava je přece pro někdo. Magdo, musí řídit ty! Já jsem slepá, pokud si jste všimnul. Dej tam self-control! Hele, Franci, na konci jdu doprava! Zadaň, self-control! Doprava! Zadání.
Franci, myslím, že tvá zlatá rybka docestovala. Pogoldy. Byla to skvělá ryba, Franci. Já uměla dobře plavat. Nejlepší plavec, jaký ho znám. Propůjčila nám svý jméno. Byla součástí nejen Magdy, ale v podstatě nás všech. Jistě měla velké sny. Jenomže život není fér. Mohla to dotáhnout daleko. Byla mladá, na vrcholu tvůrčích sil. Plavala dnem i nocí, sama ve svém akváriu. A myslela, že když bude plavat vytrvale, dospěje až k oceánu. Ale nevšimla si, že celou dobu plave jenom v kruhu. No, my předáváme Goldino tělo Švýcarsku, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Amen. To bylo hezký. A teď zavolej Lauře, ať pro nás přijede. Mobil nechala v autě. Tak zavolej Čečový. Co? Snad nechceš vycouvat? Svý prachy dostaneš zpátky. Ne, Magdo, v žádném případě. Jedeme dál. Rainmana znám trochu líp než ty. Ten rozhodně dál nepojede. Tak pojedeš ty. Počkej, myslím to vážně. Nebo nemáš řidičák? Mám. Dělala jsem na letišti, vozila jsem kufry. No vidíš. Jo, ale před 16 lety. Ty pojedeš a já budu řídit, jo? Cesta skončila a teď mi dej pokoj. To byl tvůj nápad s tím Rainmanem. Chtěla jsem ti pomoct, ty pitomče. Jsme skoro na hranicích a najednou máš plný kalhoty? Zatraceně, kde je ten autobus? Víš, co si myslím? Že vůbec neumíš řídit. Že i když jsi ještě viděla, nestála jsi jako řidička za nic. Oh, yeah. Franci, vem mi prosím tě nohy. Franci, Magdo, počkej. Ne, Magdo, co to děláš? Sakra. Chtěl jsi, abych to řídila? Sakra, pustně k volantu. Můj volant nech na pokoj. Magdo, ty to nechápeš, tohle nejde. Nesahat, řekni mi, kam mám jet. Dobře. Ale jeď trochu pomalej, jo? Vídám, že řídit auto vlevo. Umím. Teď doleva, prosím. Jenom mi řekni, kam mám jet. Vlevo. Tak, teď rovně a drž se vpravo. Víc vpravo, tohle je moc. Dobře, teď rovně. Za chvíli budem na hlavní. Jede tam něco? Ne, 20 metrů. 10 metrů. Tak, doprava. Tohle je moc. Co to děláš? Co vyvádíš? Moje navigace je naprv. Co? Řídím kontaktně. Bože. A slepý řídí, musím cestu cítit. To auto zničíš. Magdo, okamžitě přestaň. Zastav. Takhle jedeš, protože jsi slepá nebo opilá? Teď to uděláme tak, jak jsem řekl. Ty pedály, já řídím. Za chvíli je hranice. Nechceš si sundat ten slepecký znak? Ach jo. Rainmane, teď nesmíš vůbec nic říkat, ano? Jo. Ani slovo? Jo, ani slovo. Odteď? Jo. Úsměv? Jo. Jo, žádný stres. Tak, poslední úsek musíš jet sama, jo? Budu tě navigovat. Jo. Jo, to zvládneme. Ne, vem to. Co, tvůj palec? Jo, ber ho jako joystick. Ty zahneš palcem, já volantem. Můžeš se koukat na silnici? To je jedno, kam koukám, stejně nevidím. Jo, ale to celníci nemusí vědět. Ale jen klid, handicapovaný kontrolovat nebudou.
Zapněte, prosím, motor. Jo. Dole, pod volant. Můžete otevřít okýnko. Dobře. Zdravím. Rád bych viděl váš řidičský průkaz. Jo. Vy jste něco pila? Chcete vědět, jestli jsem pila? Jo. Jo, jasně, ale to už je dlouho. Jak dlouho? No, dlouho, několik měsíců, ale vy jste celník, proč se neptáte, jestli máme něco k proclení? Máte něco k proclení? Ne, nic k proclení, ne. Tak prosím, řidičský průkaz. Jo, ovšem. Sakra. Ano? Obávám se, pane, že jsem ho zapomněla v centru. Nemáte představu, jaké to je, když jako pečovatel máte na starosti tolik postižení. Stres! Tak mi dejte aspoň technický průkaz. Jo, samozřejmě. Já ho najdu. Můj kolega. Co se vám stalo se zpětným zrcátkem? Pravé zpětné zrcátko není povinné. Podívejte se do příručky k auťáku. Jo. Tady. Mm-hmm. Tady. Jo. Tady. Mám ho. Jsem teplej. Aha. Magda je slepá. Jaká Magda? Rejmene. Tak bych řekl, že jezdí jako slepá. Tak? Jak to dneska jde? Přeskočilo ti. Velký provoz? Vy dva jste pečovatele. Správně, jo? Přesně. Máte pečovatelský průkaz. Prosím vás, k proclení nemáme nic, já vážně nechápu. Vystupte si z vozu. Myslíte jako, že bych měl vystoupit? Jo, co jiného? Nechcete jít radši dovnitř? Je to pohodlnější. Vystupte si, prosím. On nemůže chodit. Ano, jo, nemůžu chodit. Jsem ochrnutý. Já myslel, že jste pečovatel. Jo, právě. Jo. To je takový nový projekt, jmenuje se Postižení handicapovaní sami sobě. Včetně osob na vozíčku v pozici pečovatelů. Postižení? Postiženým. Hmm. Ale já chodit můžu, tak můžu vystoupit, jestli potřebujete. Sakra, puste mě, pomoc! Eddie, nekřič, chovej se slušně pomoc! Před policií. Pomoc, unesli mě! Zavři klapačku, Eddie! Oni mě unesli, halo! Vidíte, jaký máme stres? Ano, můžeme už jet? Pomozte mi! Co je mu? No on... Halo, pomozte mi! Hej, má klasické postižení. Jo, správně, klasické postižení. Přesto od vás potřebujeme nějaký úřední doklad, jinak musíme tak informovat policii. Tak podívejte se, pane. Jak se jmenujete? Ani jste se nepředstavili. Mám to na jmenovce. Jo, to vidím, no ale jak se to vyslovuje? Müller? Jo, tak podívejte, pane Müllere, jo? Máte snad technický průkaz, tak co nás šikanujete? Aha. Nás pečovatelé. Asi radši zavolám policii. Thorstne, mohl bych sehnat Norberta? Unesli mě! Jo. Ať sem pošle někoho. Hej, halo! Já to vysvětlím. Vy jste kdo? Já jsem pečovatelka, vrchní pečovatelka. Vysvětlím vám to. Můžete se aspoň vy prokázat? Jo, ovšemže. Hej. Pomoc! Laura, pomoc! Prosím. Laura, pojď mi pomoct, prosím. Jo, ale rychle, prosím. Vás, máme totiž naspěch. Jestli do 20 minut nedostane svůj lék, ponesete osobní zodpovědnost, pokud si poraní hlavu. Pomoc! Pomoc! Hej, halo! Pomozte mi! Tak pomozte mi, halo! Pořád. Pomoc! A co nejdřív si sežeňte nové zrcátko. Už vás nebudeme zdržovat. Děkujeme. Viděla jsi, co mi ty parchanti provedli? Lauro! No tak co, mám řídit dál nebo... Ticho! Sklápni! Jak to, že u volantu seděla Magda? Rainman už nechtěl řídit. Co? On řídil Rainman? To má být vtip? Co pak vám přeskočilo? Vždyť já jsem ve zkušební době! Koukněte, jak to auto teď vypadá! Proč ty sedíš tady a ne vzadu na vozíčku? Proč ty vypadáš jako mumie? Lauro, spoutali mě a taky mě byli. Sklapni, sakra! Proč Franci vypadá jako šlapka? A Michy? Kde je Michy? Sklapni!
Řekl jsem ti, abys na něj dala pozor! Všechno, abych tady dělala já i řídit ten zatracený autobus! Cože? Ty jsi ma kde řekl, aby na Michyho dala pozor? Kruci! Kdy jste ho viděli na posled? Já nevím, málem mě zabili! Má u sebe všechny peníze. Co, jaký? To jste mě mohla dát pozor? Ale myslím, že na poli byl ještě s námi. Na jakým poli? Bože, no tam jak jste bourali. Pane bože. Daleko bejt nemůže. Michy! Slibuju ti, že ho najdeme. Jediný důvod, proč ty chceš najít Michyho, je, že má u sebe tvý peníze. Michy! Věř mi, já chci Michyho najít stejně jako ty. Nejde mi o peníze. Hej, halo! Rozvážte mě už! Nemohli byste mě už, prosím, rozvázat? Musím zavolat policii. Počkej, děkuju ti, že jsi nás na těch hranicích. Nemyslíš, že jsem to udělala kvůli tobě? Tísňová linka. Jo, dobrý den. Chci nahlásit nezvěstného. Jmenuje se Michy Wolter, jsem jeho pečovatelka. Ztratil se přibližně před hodinou. Poznávací zájezd handicapovaných. Byli jsme na výletě na farmě, která se zabývá kameloterapií. Co? Já vím, kde je. Já vím, kde je. Jdeme! Dobrý den, musíme dovnitř. Kolik? Co? A kolik? Sedm, ne, šest. 50 000. Čtyři. Tak kolik? 4. Toho na vozíčku počítáte? Jo, jasně, proč? Ten má vstup zdarma. Dobře, tak teda 3. Těm taky něco je? Oh, nezlobte se, prosím, dejte nám prostě 3 lístky, my nechceme žádnou slevu. Vy jako doprovod, ale platíte vlastně jen půlku. Dobře, pro mě, za mě, ale další slevu už ne. Dobře, tak to dělá 105 franků. 105 franků? Berete i eura? Jo? Menší nemáte? Pane bože, tak kartou. Jenže tady je špatný signál. Hledáme Michyho. Někde tu musí být. Michy v televizi. Co? Byl v televizi. Co? To je vážně on. Prosím vás, kdy byla pořízena ta fotka? Před 15 minutami. Chcete udělat kopii? Musíme se rozdělit. Rainmane, ty zůstaň tu a budeš lidem rozdávat Michyho fotky. Jak se jmenuješ? Geghan. Mohl bys na něj dát pozor?
Jasně. Rainmane, ano? Jo, pozor, úsměv, žádný stres. Šel bych zkusit tamhle. Co to ten pán dělá? On je postižený. Promiňte, neviděl jste tohohle muže, pohřešuje se. Promiňte, neviděl jste tohoto muže, červené. Ty jsi gay? Jo, jsem gay. Já taky. Sám na to nemůžete. Proč ne? Bezpečnostní předpis. Je tady někdo sám? Pěti kilo. Super. Co děláš? Dej pozor! Pojď, myslím, že vím, kde je. Cesty! Pozor, cesty! Utečte! Nicky! Nicky! A teď vás vystřelíme.
Tak co? Tak co ti říkala? Neboj se. Neprozradila jsem vás. Lauro, já... Moc mě to mrzí. Měj se, Olivere. Cheesecake máš přece rád. Díky. Je výborný. Vždyť si ho neochutnal. Dobře, výborně, Štefan. Jen tak dál. Tak, kdo se zvednul, může už pro dnešek skončit. Olivere? V pohodě, já až později. Nemůžeš přece. Chtěl bych tu chvíli v klidu ležet. Dobře. Nevzbudila jsem tě? Co tu děláte? Jak srdeční přijetí. Jdeme se kouknout, jestli žiješ. Od té cesty ses neukázal. Nepotřeboval jsem Wi-Fi. Škoda, to je škoda. Udělali jsme ti něco? Magdo, co ode mě chceš slyšet? Pojď, Franci, zvedneme ho. Jo. Dobře. Ne, Franci, nechte mě tady jenom tak ležet. Bože, co to tu tak smrdí? Můj kabát. Slyšela jsi někdy o čistírně? Magdo, pomoz mi, prosím. Počkejte, takhle to nejde. Nejdřív musíte odbrzdit. Uklidíme. Odbrzdit. Tak pojď, bože, ty jsi těžký. Výborně. Jsi výborný. Tak přidej. Vždyť jedu. No prosím, to je ono. Jsem řidič Formule 1. A jsem našminkovaný. A teplej. Asi nejdu moc vhod, co? Dobrý. Přišel ti balíček. Před chvílí poštou. Mm-hmm. Mám ti ho otevřít? Díky, Eddie. Co myslíš, že v něm je? Už jste dostal tu whisky. Mm-hmm. Jo, díky. Tady, moc díky. Mrzí mě, že jsem vás zatím nemohl navštívit. Vlastně jsem chtěl přijet už dávno a zeptat se, jak se vám daří. To nevadí. Pokud jde o tu novou smlouvu, rád bych vám svěřil vlastní oddělení.
Mohl byste si svůj tým sám sestavit a máte k dispozici Juliovi lidi. A Julius? Julius u nás už není. A myslím, že víte proč. Během pár dnů vám pošlu návrh smlouvy a... až budete zase zpátky, vymyslíme něco i s těmi schody u vchodu. Můžete vůbec whisky? Jo, ovšem, proč ne? No tak ve vaší situaci myslím... Ne, to není problém, whisky pít můžu. Prosím? Whisky pít můžu, není to problém. To spojí hodně... Co je to? Tohle, drahá Magdo, je ta nejlepší single malt whisky. Magdo? Franci? Ne. Tak rychle s tím pryč, než přijedi. Na zdraví! Na zdraví! Jo, a Magdo, poslyš... Teda ty a... Eddie, vy jste spolu kdysi něco... No ale radši se neptej. Můžu to říct? Povídej. Seda. Měli sex. Nech toho. Každý to ví. Už by to stačilo. Kdy zase přijde Laura? Ta už nepřijde. A proč? Lauru vyhodili, Franci. A kdo? Paní Cečová. Ale ta za to přece nemůže. Já vím, není to její vina. Tak jí to řekni. Komu? Ty Cinečovi. Co? Že za to můžeme. Vy za to nemůžete. Jenom já. Tohle byl můj plán. Moc se nepřeceňuj, nebýt mě, tak by tě to nenapadlo. Je to má vina. Ne, teda Franci, vážně, tvoje vina to fakt není. Je, já chci, aby jo. Dobře, pro mě, za mě, tak jo. Tak jí to řekni. Komu? Ty Cinečovi. Co? Že je to má vina. Paní Zčecová, celá ta věc s velbloudí terapií byla vlastně... dobře. Jo, nejspíš by vás zajímalo, proč... Co je to? Měli bychom vám ale asi říct, že... Eddie mi všechno řekl. Všechno? Všechno a dostal za to na pondělí volno. No já hlavně chci, abyste věděla, že Laura s tím nemá vůbec nic společného. Laura, no myslím, že vás má ráda. Každopádně mi vyprávěla srdcerivný příběh, proč ten autobus vypadá tak, jak vypadá. Že jste museli rychle uhnout, protože vám do cesty běhla liška. Asi tou liškou myslela vás. No teda... Jak říkám, velice mě to mrzí. Vy víte, že centrum má za úkol pomáhat lidem. Ano, to vím. A jistě taky víte, že tohle centrum patří dobročinné nadaci. Jo, a jak říkám... A jistě taky víte, že dobročinná nadace může přijímat sponzorské dary. Jo. A můžeme přijímat i anonymní dary a tyto dary mohou být rovněž ve formě anonymní hotovosti, posloucháte jo? mě? Jen si nejsem jistý, jestli vám rozumím. Kolik znáte lidí, co si v zahraničí ulili prachy a pak je potřebujou dostat zpátky? Přibližně. 10 let jsem dělal finančního poradce. Fajn. Kdybychom čistě hypoteticky uspořádali druhou cestu, kde bychom za provizi nabídli transport špinavých peněz přes hranice, jaký by byl asi tak podíl? 20-30%. Vidíte tuhle žádost o příspěvek? Jo. Tak už ne. Nevím, jestli tomu rozumím, paní Čečová. Ingeborg. Prosím? Klidně mi říkejte Ingeborg. Ingeborg. Ne, ty ne, Rainere. To je škoda. Ingeborg, chcete říct, že centrum bude nabízet pašování prostřednictvím handicapovaných jako službu daňovým podvodníkům a vybírat za to provizi? Jo. Dobře. Ale mám jednu podmínku. A jakou? Musíte vzít Lauru zpátky. Vy děláte, jako bych ji snad vyhodila. No a ne?
Ovšem, že ne. Dala výpověď. Vítejte v Burger Kingu. Vaši objednávku, prosím. Lauro, musím s tebou mluvit. Vaši objednávku, prosím. Rád bych s tebou mluvil. Mohla bys jít na chvilku ven? Ne, řekni, co chceš. Podle Ingeborg si dala výpověď. Jaký Ingeborg? Paní Čečová. Proč? Proč s tím končíš? Přišel jsi mi zase citovat Reinholda Messnera? Sama si řekla, že je to práce tvých snů. Tak jsem se spletla. Ne. Ne, proč? Spackala jsem to. Ne, nespac... Jo, jako pečovatelka nestojím za nic. Prosím tě, Lauro, ne. Jo. Ne, vždyť je to nesmysl. Ty jsi naprosto fantastická pečovatelka. Franci se po tobě každý den ptá. To všechno by se přece nestalo, kdybych nebyl takovej idiot. Pojedete už? Musíš... Co? Potřebujete s objednávkou pomoc? Ne, ještě jsem nedomluvil, díky. No a jak dlouho budete mluvit? Přece až domluvím, jasný? Ano? Lauro, poslyš. Kdo bojuje, může prohrát. Kdo nebojuje, ten už prohrál. Já nevím, kdo to řekl, to jsem zapomněl. Bertolt Brecht. Musíš se něco objednat. Jo, jo, jasně. Já nevím, já... Hranolky, 6x, s kečupem. Malé, velké, střední. Velké. A k tomu jednu fantu. Ta fanta je pro Franci? Aha. Vítejte v Burger Kingu. Vaši objednávku, prosím. Olivere! Zapomněla jsem ti dát kečup. Vy někam jedete? Do Lucemburska. Lucemburska? Já je vidím. A co dělaj? Musím jí říct, že ji miluji. Ty tomu tak rozumíš. Já vím, co je láska. Ta vzniká vlevo, tam, kde leží srdce. A taky vím, jak funguje sex. Chceš to vědět? Ne, radši ne. Bože, nech otevřeno, když je horko. Tak sakra, otevři, potím se jako tvá máma při těhotenským testu. Mám v tom jít s vámi? A kolik ti z toho kápne? Nic. No, vlastně, každý dostane drobnou bonusovou platbu. Všichni stejnou. Ty samozřejmě taky, když pojedeš. Já chci dvojnásob. Lauro, to nejde, to jsou dary pro centrum. Nemůžeš připravit nadaci o peníze. Tak chci svůj podíl. Za minulou cestu. A pak tě pozvu do Yakitary. Nebudeš muset platit. Jmenuje se to Yakitory. No tak otevři, Eddie. Dělej. Omlouvám se. Jako fakt. No, vidíš. Lauro! Franci! Moc mi chyběla. Mě taky. Máš mě ráda? Jo. Můžu pivo? Jo! Michy! A nyní vám přináší
přinášíme aktuální silniční... Lauro, až nebudeš moc, stačí říct. Jak je to možný, vydáváte hranolky bez majonézy? Vynikající volba, jo? Musím čůrat. Milionkrát jsem ti říkal, abys nepila tu Fantu. Michy! Tady, slib je slib. Eddie, něco jsem ti přinesla na omluvu. A co? Chlupy tvojí mámy. Co to děláš? Kam koukáš? V pohodě. Hej, zpětný zrcátko je pryč. No, to je škoda, jo? Podej mi to. Chci hranolky. Rejmene, pošli ten pytlík dál. Úsměv. Žádný stres.